Byly to dva pochody. Morava je jako Čechy. Autorem hudby náš kapelník Honza Slabák a text napsal pan Ladislav Jacura, ten slavný textař těch slavných českých muzikantů. Tak toho Ladička taky zdravíme už do toho muzikantského nebe. No a ten druhý pochod, to už bylo Slovácko, to jste poznali. Takže určitě víte, Moravanka Jana Slabáka, Anička Zlomková, Ivana Slabáková, samozřejmě všichni muzikanti a kapelník Jan Slabák. Podívejte na toho fešáka. Tak se já o něho starám, dobře. Si člověk nezavděčí v této rodině. No a to se samozřejmě může tančit. Vojna, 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 vojna,
které se určitě znali, včetně té poslední polky Náš Janošek, to bylo tady o našem kapelníkovi. 89, nemluvila jsem o tom před chvílí, 89, to mě ještě není. Za těch 50 roků už by si to mohla taky přeložit. 89, já nevím, kolik tam máš těch skladeb, 150. On mě nemá rád, asi. Co to je? 89 je podle Jotem cestička, pamatujte si to. Oh,
robila polka. Podlážel ten cestička a teď to bude valčík. Nemůžu si večku, nemůžu za to mluvit. Samozřejmě na 25. výročním festivalu pana Antonína Žváčka, tak samozřejmě i Moravanka si připravila jednu z jeho skladeb. Samozřejmě je to skladba, kterou neustále máme na repertoáru. Od pana Antonína Žváčka hrajeme spoustu orchestrálek a tohle bude Komotřenka. Thank you.
Žváčka, no a teď to bude Valčík a autorem toho Valčíku je náš kapelník Jan Slabák. A inspirací k jeho napsání mu byla taková kazeta, kterou dostal od hvězdy programu, se kterým jsme jezdili po Německu. Byla to paní Mária Helvig a na té kazetě byla naprosto úžasná tyrolská kapela, takových pár chlapců v těch lederhoznách. Kapelníkovi se to moc líbilo, tak si zahrál na takovýho Tyroláka z Kelčan a napsal tuhle skladbu, která se jmenuje Na horách. Takže doufám, že se vám bude líbit a v té skladbě se vám představí jednotlivé hudební sekce. Takže z hůru na hory! Já? Někomu vypadnu zuby.
Spokojeni a určitě jste tam slyšeli takové ty tyrolské motivy. Šikovný chlapec Kelčan. Tak teď už se připravíme. Chtěl jsi něco říct, Verinko? Děkuji, mě prosím. Tak to, abyste věděli, že i my máme ve svých řadách Slovákou a máme aj Záhorákou, co jsi říkal? No a protože my jsme sice žádné to vínčko z klasické Jižní Moravy nedovezli, tak vám o tom víně aspoň zaspíváme. Takže tančete, zpívejte, dobře se bavte. Vínečko nevoda, pije ho Sloboda a Jura Holoubek. Thank you.
Thank you.
slovo, výkonné, naprosto dokonalý. Nebo jste viděli to nasazení z té bezprostřední blízkosti, oče veražený, zobe zaseklý vrát trubko, no to jsou výkonné, kapelník je spokojené, umění usměvavé, jde to tam trefuje úplně nádherně, chlapci teď se napíte, já budu hodinu mluvit. Pak si dáte oši jenom poslední štík a máte klid, já vím, co mozek ani potřebuje, protože oni oši do chvilku si můžou odrazet normálně, protože oni se dělají maximum a oším šostý jazyk, dívejte se na to, protože já zde mám jedno překvapení pro vás. Ty posíláš pryč? No, oni se jenom občerstvilo a pak to najede do toho finále, úplně to roztrhají ty trumpety a to úplně vidím po nich. Pozorňujte, takže že tam vzadu je jenom teplá voda. Tam je teplá voda, takže oni se nemožerou, nebojte. Nic nikam nechoďte, protože až za 5-6 budete dotaz, ale teď máme 17.00 a já bych rád přivítal v našem středu mého kamaráda a předsedu KDU ČSL, pana inženýra Mariana Jurečku, který přejel právě teďka z Velehradov, on tam, jak jste viděli z Facebooku, jezdil traktorem po Jižní Moravě, teďka vyměnil traktor za sako a je zde Marian, takže to je normálně krásné člověk, a že než už hraje Moravanka, tak musí být Miky už se bojí o angažmá, takže on si Marian zahraje určitě, tak já myslím, že by mohl pozdravit, on má určitě co říct, protože je nabité dojmu, takže jak vzpomíná na konico, teďka musíte tleskat úplně nejvíc. Pan Marian Jurečka, to je on! Děkuju, krásné, dobré odpoledne. To je on. Sváteční odpoledne, děkuju moc za pozvání, děkuju moc Jirkovi za pozvání sem k vám, mezi vás. Děkuju také, že jsem přišla tady krásně, vyhrávala Moravanka. Ještě vyhrávat bude, tak to jsem rád. Jirka říkal, jak já vzpomínám na konicu, já se přiznám, já na vás vzpomínám hodně často, že já se tady jezdím spravovat zuby, už nějaký ten pátek. Takže tady vždycky člověk přijíždí a něco ho trápí, odjíždí a vlastně má po problémech, takže na konicu vzpomínám rád a moc rád jsem také za to, že vlastně po roce a čtvrtce vlastně můžeme konečně potkávat s dobrýma lidima, u dobré muziky, u dobrého také jídla a pití a hlavně, že můžeme prostě mezi sebou popovídat, zatancovat si, říct si, co nás potěšilo, co nás trápí a já myslím, že to tak životu patří, takové okamžiky. Ano, takže to je nádherný, my jsme rádi, že to Marian stihlo, no původně byl zase plán úplně jinakší, kdy to mělo být 13. června, tak dokonce měl s náma Marian hrát na panovu flétru, jakož to máme natrénovaný z jednoho krásného koncertu a na tubo. Bohužel se to posunulo a on má povinnosti ještě mnohem závažnější, že se musel účastnit bohoslužby na Velehradě, nekecám, že jo? Ano, jeden z Velehradu. Jeden z Velehradu, takže určitě zdravice krásná, zde v Konice, tady jsme na tebe netrpělivě čekali, až dojedeš. Kdyby na to došlo, tak já mám nátrubek, tubu mám v kufru, panovou fletu mám taky v kufru, já jsem stále připraven. Tak to je perfektně, domluvíme to s kapelníkem, Ivánku, pošleš nám sem kapelníka, prosím tě. My musíme ještě... Ale já myslím, že to už by bylo hodně instrumentální. Já myslím, že Miky to... Hodně velká improvizace, tak. Ale co jste na to, aby vám zahrál pan Marian Jurečka na tubu s Maravanko? Zeptáme se publika. No to...